Tak Verunko, tak tohle všechno je taky jenom pro tebe. Tak aspoň s váma. Vy se nestydíte, ne? Ne, já právě vůbec. Já jsem myslím, že by mohla mluvit. To je jenom za začátku, to nejsnaží na té pohodě. Chodíte sem často? Docela jo. A jaký klipy se vám nejvíc líbí, nebo jaký máte nejoblíbenější klip? Tak to nevím, tak já ráda poslouchám všechno možný. Tak třeba tady ta muzika, co zrovna teďko hraje, tak se mi líbí. A máte nějaký opravdu oblíbený klip? Tak zrovna teďko si nespomenu, zrovna který konkrétní. A víte, co se tady dneska má dít? No tak nějak tuším, no. Nevadí. A máte nějakýho oblíbeného zpěváka? Tak, zpěvačku. Jako líbí se mi třeba Anastasia. Jaká se vám líbí muzika? Já poslouchám většinou dramce. A máte nějaký oblíbený klip? Od nich poslouchám Etraše, Ichiala a tak. A vyloženě nějaký klip od nějakého zpěváka oblíbený máte? No, určitě jo. Tak třeba Robbie Williams se mi líbí. Jak často sem chodíte? No, párkrát. Teď jsem tady po dlouhé době. A víte, co se tady dneska má dít? No, měli byste tady být vy, no. Tak jsme se tak nějak dorazili a chceme vidět, jaký to bude. A jak se vám v tom klubu líbí? Prosím. Jak se vám tady v tom klubu líbí? No, někdy tady hrajou dobře, tak jsme sem teďko přijeli, tak doufám, že tady je dobrý. A tak jako ty lidi, že se tady sejdou občas. A posílala jste dneska nějakou SMS-ku? No, posílala. Pro Anastasiu. Jaká se vám líbí muzika? Černá. Máte nějaký nejoblíbenější klip? Já od Black Eyed Peas. Shut Up od Black Eyed Peas? Ano. A když dneska bude hrát, budete pro něj hlasovat? No, určitě. Jak často sem chodíte? No, dneska poprvé. Dneska premiéra, no. Úplně poprvé. A jak jste se o tom dozvěděli? Náhoda. Na internetu jsme se našli. A od kamarádů. A chtěli byste něco vzkázat návštěvníkům jiných podniků? Ať se baví dobře. A těm, kteří přijdou příští týden do Plzně? Těším
Co byste vzkázali na příští týden do Plzně? Že přijedeme a že se na ně moc těšíme. Ne, dobrý, fakt super. Jste jediný na 15, Ježišmarja, to si dám. To nemůžu dát skrkaný 14, něco dobrý, asi dvě věci dobrý. Jo, vidíme se. Jsem byl já. A jakou posloucháte muziku? Tak já poslouchám komerční muziku a nejvíc se mi líbí ATB. A máte nějaký nejoblíbenější klip? Já od Black Eyed Peas Shut Up. A vy žádnou nemáte? Ale určitě nějaký klip oblíbený. Ne, mně se líbí od Anastasia písničky. Ale jak Láďo, musíš ale hrát do hrajete jako když nehrajete, nemáte bod, tak dělejte jako, že to není rád. A hrajete. Hello! Hello! Nech to, Míšo! Hello, dělej! Počkej, my jsme kouli. A co to je? Jako když nehrajete. No tak. My satisfaction, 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 satisfaction. Samou chvíli dnešní host číslo 1, Vítek Havl. And I'm just like you, till I can get my satisfaction. Push me, and you'll just hurt me, till I can get my satisfaction. Just like till I can get my Satisfaction.
to je takový úplný hovno.